takové to vážení na začátek, jak jste na tom s kilama? Tak myslím si, že dneska vážení proběhlo v pohodě. Nikdo neměl vyloženě kila na výše a každý si to hlídal, protože jsme měli 3 týdny sice dovolenou, ale poslední týden už jsme měli takový individuální plán, tak já věřím, že každý si to dělal pro sebe a trošku se aj hlídal s tou váhou. Nevím, jestli to bylo v loni, když jste říkali, jste si radil s manželkou, jestli tady zůstanete, takže letos, jak to bylo? Tak zvažoval jsem, ano, a jsem rád, že se nám podařil hnedka postup a ještě si teda tu ligu chcem zachytat. Co říkáte, jsou šance do té ligy, zatím těžko asi mluvit tady hráči? Tak určitě, jsme teprve na začátku přípravy a věřím tomu, že postupně se i ta kabina bude zaplňovat kvalitou, protože na tu první ligu potřebujete hlavně kvalitu a já věřím tomu, že se vyhneme těm záchranářským bojům, ale všechno bude záviset na situaci finanční klubu a možnostem a jaký hráči třeba přijdou, ale určitě budou muset někteří přijít. Máme tady nějaký počet hráčů, kluci, kteří se vrátili z druhých lig. Chceme ještě během tohoto týdne možná přijdou 2 hráči z zahraničí, na který se chceme podívat, ten počet bude velký, tak se spíš do toho zapojuju, tak aby jsem byl k tomu mužstvu blíž, když tady hlavní trenér není, jinak oni mají svou přípravu nachystanou, vede si Laco Onofrej a já spíš jenom, že k tomu chci být trošku podobu toho nepřítomnosti toho trenéra, chci k tomu být blíž tomu mužstvu. Jinak té přípravy, jak jste spokojeni s tím zápasy? Jsme spokojeni, tam jsme vybírali akorát Rakousko nebo Polsko, pak jsme vyhodnotili Polsko tím, že můžeme sehrát obě dvě ty utkání v tom areálu, v kterým budeme, tak jsme se rozhodli pro Polsko, jinak si myslím, že máme nasmluvaný slušný soupeře, takže s přípravou, co se týká přípravných utkání a nasmluvaných utkání, jsme spokojeni, uvidíme, jak se nám to vydaří na hřišti. No. Ty 2 změny, první, o kterých se vědělo, takže končí smlouvy jak Šindelářovi, tak Petrovi. A v téhle fázi se s náma zapojil Michal Obročník z Liberce, který přichází na půlroční hostování z obcí. Je to post defenzivního záložníka, který jsme delší dobu nějakým způsobem hledali. A zapojil se s náma Petr Javorek z Táborska, jehož výkon samozřejmě známe, ale chceme se podívat v první fázi, jak bude reagovat v jiném prostředí. Takže v téhle fázi jsou tyhle dvě změny a naše představa ještě, aby 1 až 2 hráči přišli a tyhle věci jsou v jednání a věřím, že se to do týdne, do 14 dnů podaří. Co z Bčka, který hráče budete posouvat nahoru? Tak z toho Bčka vesměs tam byli mladí kluci, takže my jsme v téhle fázi stáhli do přípravy kluky, kteří byli v druhé lize, ať už je to Kalva, ať už je to Texl, Hýbl. Ti všichni, kteří byli v druhé lize, se zapojili do přípravy. Reference na ně byly, bych řekl, velmi, velmi pozitivní. A samozřejmě ty další kluci, tím, že jsme zrušili B mužstvo, tak jsou tady okolní kluby, takže nemáme vůbec jako obavy, že by ty hráči, kteří působili v B mužstvo, byli mladí, neměli žádné uplatnění. Prostě tím, že jsme postoupili, musíme mít juniorku a my jsme dlouho si hráli s myšlenkou, jestli znovu nezopakujeme to, co bylo před dvou třeba rokama, že bychom vzali i s B mužstvem druhou ligu, ale prostě to ekonomické hledisko jednoznačně převážilo, že si to nemůžeme dovolit. Které ty posty chcete ještě posílit a jak moc vám při zájmu? Chtěli bychom stopera podhrotového hráče, ale momentálně narážíme, že klub, s kterým nějakým způsobem jednáme, tak chtějí na přestup a na to ekonomicky nemáme, to si řekneme na rovinu, takže budeme čekat do poslední chvíle, jestli bude možnost nakonec hostování, po případě hostování z obcí u těchto hráčů udělat. Vy jste mě v podstatě předešel, takže to, že pořád chybí ten silný mecenář, je asi velkou komplikací v tom získávání těch nových hráčů. No tak samozřejmě, dokud není tady tahle stránka nějakým způsobem vyřešena ta ekonomická, tak Olomouc není připravena nakupovat hráče. Jaké jsou tedy plány do té první ligy? Je to spíš souboj o to udržení, nebo jsou tam cíle vyšší? Tak je potřeba vycházet z jedné věci, tohle mužstvo nebo Olomouc za poslední 3 nebo 4 roky 2x sestoupila, takže tam ten cíl je jednoznačný, aby v tohle nadcházející soutěži po skončení té soutěže prostě zůstala v Olomouci první liga, takže v téhle fázi tenhle cíl je tenhle jediný. Uvidíme, jak se nám to bude sportovně dařit během sezóny, ale my nemůžeme mít jináčí cíl než tady tenhle v téhle fázi.
Co bude nejtěžší v tom souboji? Tak nejtěžší vždycky je strašně důležité vstoupit do té sezóny, protože čím lepší do ní vstoupíte, tak potom i tomu mužstvu se prostě daří, to sebe jenom i hráči úplně jiný, než když do toho vstoupíte velmi špatně, pak tam hraje roli psychika, takže já bych řekl, že důležitější je vstup do té sezóny.